Muchos popoví rozhodí. Příteli chváte, že mi ejdra, a tady jíčí. Tak s tímhle tím materiálem do EU ne. Tak to dobrý, to se mění, už kalíme bez gasa, bez plamena. Cože? Cože? Sedou kalíme pořád. Špatně tě slyším. Co pořád? Je sedou, než zaleze slunce, ale už seš ve stanu na matrace, ty jo. Jo, jo, to je dobrá. A to ty končerstvě, vole, postříhaný, ty vole. Na ješka, na ješka. Ne, na mikátko. Na mikátko. To už bude samý, ale nečo. Ale zapojí tam ty bedny, vole. Přítili chváte, jen by. Já nemám, já už.